Čau, čau, špatná díra. Ty máš ale velkej bílej konektor. Díky. Už jsem hotová. Tak, pokud chcete, jak si tohleto můžete nastavit na svém telefonu, no tak se dívejte na následující minuty. Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Samozřejmě jsem viděl nějaký memečka, kde to bylo něco oh, stepbrother, what you doing a tak dále a říkal jsem si, tohleto na ten mobil chci. No a dneska jsem narazil na článek, kde krásně popisujou, jak si ve svém telefonu můžete nastavit víceméně jakýkoliv text nebo třeba kus hudby, když si svůj telefon připojíte k nabíječce nebo když ho odpojíte. Upřímně nevím, jak to funguje na Androidech, já jsem tohleto našel jenom na iPhony. Konkrétně na iPhony a na iPady, který mají novou aktualizaci iOS 14. Takže pokud ještě nemáte, tak si ji stáhněte a pak si to můžete nastavit. Já vám teďka ukážu jak. Je to úplně jednoduchý, na svém iPhoneu si naleznete složku zkratky. Je to nativní aplikace, to znamená, že byste ji tam měli mít všichni. Kdyby náhodou ne, tak normálně zajděte do App Store, tam napíšete zkratky a ono vám je to tam najde, že ji máte třeba nainstalovanou, pokud ne, tak si ji nainstalujte. Další krok, tak dole je kolonka automatizace, na tu kliknete a dáte vytvořit osobní automatizaci. Tady si můžete nastavit víceméně cokoliv, my si jedeme ale úplně dolů, kde je nabíječka, na tu kliknete a teď si můžete nastavit, jestli si chcete zvuk nastavit na připojení nebo na odpojení nabíječky. Můžeme si nastavit samozřejmě oboje. Co chci jenom říct, tak si nastavte jeden, když se nastavíte dva. Tak aspoň mě se přehrály oba na jednou. Takže většinou si nastavte jeden na připojení, jeden zvuk na odpojení. Takže máme připojeno, dáme nahoře další. Tady dáme přidat akci. Do hledání akce já napíšu text. Protože já si tam vytvářím svůj vlastní text. Jinak si tam samozřejmě můžete nastavit tu hudbu. Dáte přečíst text. A teď tady do toho kliknete, do toho textu a napíšete si tam, co chcete. Koukám, že tady můžete mít i dnešní datum, to znamená, že když ho zapojíte, tak vám řekne, kolikátý ho je. Já si do toho nastavím, dáte další. Tady, zeptat se před spuštěním, tak vypnete, aby se vás to neptalo. No a dáte hotovo. A máte to hotový. Takže teďka, když to zapojím. Pořádně mě nabij, Stejku ty kanče. To je skvělý. Pokud chcete větší prodlevy mezi těma slovama, tak tam dejte třeba tři tečky, mě to pomohlo. Teď když to odpojím. Už končíš, jen mě ještě dobej ty kaňoure. To Matě říká taky. No a víceméně takhle si na svém iPhoneu můžete nastavit úplně co chcete. A pokud chcete, tak vám to může říkat důležitý věc, nebo si tam můžete nastavit takovýhle blbosti. Určitě tohleto videko pošlete svým kámošům, co mají taky třeba iPhony, ať si to můžete společně nastavit a pak si to třeba v úterý ukázat v práci nebo ve škole. Případně si to hnedka poslat jako video, a nebo si to hodit na Instagram. Já doufám, že pro vás tohleto videko bylo v něčem třeba i přínosné. Do komentářů nám můžete napsat, co jste třeba vymysleli vy za ten text, ať se můžeme inspirovat. Tady se mrkněte na další videjka a mějte se hezky. Ahoj.